že se nám to tady parádě rozrostlo, nejde náš kšeftíček, zadámo, ty jo, mám to ladí ty bodky, ty jo, všichni mám takový podpatky, ty jo, jestli vy ženský na tom nezlámete haxny. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou, vítám vás u dalšího dílu z hry Supermarket Simulator. Tak já mám zase několik dní odehraných, docela dost, opět, jak vidíte jsme na 40 tisících, můj kanálek prosperuje. Frčí to tady, fronty, super. Stále jsem teda ve stejném počtu chlapáků, 3 kasaře plus 2 doplňovače. Jak nějak to zvládají, no já tady objednávám, občas pomáhám, no a tady všeho dost nabucháno. Tak, máme dost peněz, takže zvětšíme krámek zase rozhodně. Minimálně o tu jednu sekci, a radši o obě, abych to jako zároveň nějak tady formoval, ale nevím, jestli se povede. Tolik peněz, co lidi. Ale všechno, tady ještě, tak bude ti po další světlo pořídit. Je, tak já myslím, že můžeme rozšířit zatím. Očkej, tady dobře. Investujeme se do rozšíření, určitě máme zaplacený, ne, tady. Kolik je, 16,5 tisíce, 36 dohromady, jo, tak zatím jenom o jedno. Dnes nešílíme, to za prvý. A když zavřem, tak pořídíme nové produkty, co lidi jistí, že už je nemáme hned. Kolik 9, tak už běžte. Běžte. A pát, jo, až ho dost. Všeho růst. Tak, nevím, jestli čtete komentáře, někdo to byl, tam psal komentář, že tu hru hrála jeho dcerka malá nebo co, a že mu tady prodala všechno zboží, co se tady objednal, ty hromady krabic, že mu to všechno naházal do popelnice, že tady měl prej bordel, chudák. To ti nezávidím, že ještě dělaný prachy takhle házet do popelnice, víte. Jo, tak co, už to bude, jako vlastně ještě. A nějaký děva, ale to furt frčí. A tady pivko máme, je vodka mizí. Kež, úplně sám ještě rozbijete tady, vylejete, takový škody by to bylo. Já bych od každého kusu ochutnat, jestli. Je kvalitní. Nějaká pančovaná, tak. Dobře, tak ještě pivko, jestli někdy měli mít tady. Můžem. Neprkát. Jak. Jasa. Tak. Co už, ty vole, běžte, tady volno. Ej vole, tak přijde. Přijde tam k tomu pánovi. Paní, jelo, veď tam zádu. Lidé, už byste ráno byla pryč odsaď. Jo, pěkně, soudek. Dva soudky, ty vole, papírový tošky. Jo, nevím, jestli vám vydrží, pane. Jestli to vůbec domů donesete. Co tady za bordel, jo, nějaký maso ještě. To je tohle, že jo. Když se vidíme, jestli nevyšlo, co jsem rovnal zásoby. Tady, nějak pátuje všeho máme dost. Stále a furt. Mrežačky taky narvaný. Kuďatka. Jo, furt jsem se ještě nezbavil těch pic tady, tyhle. Už se, to už... Celá jenom dvě krabice do každý, jenom abych měl tady volno ještě tak další, ale... Furt tyhle, tady těch mám tady ještě tyhle furt zásoby. Tady jich je 22, jo, to necháme na později. To je prázdnější, ale skoro ty plná, že tady ty potřebuji se zbavit. No, tady toho dost, a celé můžem. Tak, se tady válí. Jo, voda, jsem špatně. Pět, narvu to tam. Zabíláme, nenarvu. Tak, konec. Ještě, to docinkalo všechno. A nada, tak kolik? Máme 25, no, všechno máme, upgrade, no, ty krása. Je peněz. Pizza, šampon, blíč, rejže. Pizza, šampon, blíč, rejže. Uděláme přesně asi. Pizza, šampon, blíč, rejže. Pizza, šampon. 6.08. A ne, tady 5.76 a pizzárna nějaká, jo, která tohle, 4, spíš tohle teda, tu krásu, tohle ze nahoru teda, jako prasca, která má aspoň za
65, tak, krása. Tak chlapi, doplňujte a zatím vymyslet nové zboží pro vás, ať se tady nudíte. Takže licence, co máme? Blíč, čistič, tablety, je to nějaká drogerka, asi všechno spíš. Kolik vůbec? 5, 6, už jsme hoci, krása. Mězí, šunka. Kurecí stejnka, to vypadá spíš do vitrý, jako do chladňáku, teda asi. Spíš. Drogerka, kafe, soda, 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 soda. Ježiš, takových pitiva tady. To je další cukr, jo, to už je pátý druh, jo, tyhle. Další kafe, tak já nevím. Dobře, tak tyhle, vezmeme tu drogerku. Můžem si dovolit. A vezmeme tohle. Ta jovučka už tady končím, 56, už mám jenom jedno tady, to jo. K dispozici, jedu nějak rychle. Jo, dobře, no tak ty vole, počkej, teď nevím, co jsem to všechno objednal. Ej, to bude trošku zapeklitý, či... jsem to odzadu, freezer žádnej. Fridge, určitě něco bylo, očkej, kde jsme skončili. Humusem jsme skončili, jo. Takže zase nějaký Pripjat, jo. Šunka se sýrem něco, jo. Dobře, nevím, takhle. 4. Nějaké hovězí. Bovoda z Bavorska. Tak, ježiš, tu už je litr pryč zase hned, jo. Jsou zase cifry tady, koukám, nějaká šunka. No, tak, nějaká šunka. Lasaně. Já už tam dáru. Ještě dvě lasaně. Počkej, kurici, to je chladňáku, jo, aha, to je mrazáku. Dobře. Tak, měl jí teda všechno. Z chladňáku, no vydá jsme na 11 tisících. Tak, to tam musíme nějak nainstalovat. Maso, no co tady mám, ty vole, to bych všechno chtěl tomu maso, ty mám ty kráso. To mlíko do ryci, přesně v tom případě. Dobře, no, kaž. Mlíko by mělo být, tady někde teda. A vypadá prázdně. No, tak tu, a by to ale to prázdnější, tak počkej, má nějaký volný místo, kam ji odložíme tady. Takže mi tam někdo sebere to zatím. Cajk. Ještě tady přeinštalu. Leven. Jajajaj, dáme to tady. K pivu. Někdo si dá pivo a mlíko, to je dobrá kombinace, ne? Pivaři budou jistě rádi. Dělej, ještě, na, běž pryč, běž čeho kravicí. Tak, dobrý. Můžu si odložit, můžu, paráda. To jsem rád. Tak, dobře, tak. Tady nechám, že jsme něco potřebovali zatím. Ještě já jsem to fláknul tady, takže to je nějaký hovězí, jo. Tak dobře, to dáme tady. Ještě, ale mi toho, ty vole, nějak moc. Co mi ani do těch hladňáků nevejde, si myslím. Ještě. Tam to bylo jak příliš, co tohle? Další tohle, jo. Pff, no dobře, tak to dáme do dvou. Myslím, že z toho budeme potřebovat další, takže už je to jedno celkem. Zase bude elektrika dražší, to je ono hned. Čekaj, co máme tady? Ní, jde tady. Čekaj, maso máme tady, jo, tam mám to mlíko zrovna. Jsme ho dělat sem, čekaj, mléčko, dáme se. Já jsem musel se skrouhlout trošku už. Už toho. No už, ty ves tam. Možná tady to suší, můžem skrouhovat na půlku. A jak ty ještě, možná ty vajíca. Moc tady toho nemám, že co by zabíralo moc místa. Dobrý, tak co je tohle? To je něco. Něco. Asi ty lazaně, no to bych chtěl tady k tomu jídlu, ty vado, ale. To je řešit. Já dal bych tam aspoň tu malou, teda. Zase nevyjde. Aspoň tu malou ještě vedle toho, se obávám, že se nenarvu. Ty v tom se stejně nějak posuje, to musí si předělat nějak teda. Pak to vyslíme. Čekaj, vyslíme, kolik se nám čeho ještě nevejde. Co je tohle? Je vole, já jsem poznal to nějaký ty vole šunkalky asi, ale. Asi, no, to bych chtěl jaký sem, no. Všechno bych jsem chtěl. Frkáme. Další. Teď to pofrčí. Teď pofrčí ty kšefty ještě rychlejš. Tak. To naceníme, až na to zapomenu.
8, 7D, může být, tohle 7,53, tak, no, když budeme potřebovat, tyhle, ještě dál máme, zase tohle maso, tyhle, to je všude, takže to je tady, co je tohle, Pripyat, to není tata, ne? A to je něco jího, tak nějaký, takže už na tohle nemáme, tam na to nemáme, a tohle už jsem někde v ruce měl. Co je tohle? To je vlastně něco jího, ty vlastně nějaký salám, no tak tyhle. No, dobře no, to musím vyřešit, teda už se dá svítit. No, bych to dal jako do zatáčky, ale tyhle za chvilku zmizí, dám na to a stoci budu předělávat, tyhle, kolik. No, už mu to asi nebude hned tak, zase kolik, jsem říkal, asi 26, že potřebujeme, že jo, kolik. A ten další 20. Bude chvíli trvat, no dobře, no tak počkej, nebo by dáme ledničku zase, no co se dá robiť. Velkou. Já jsem rovnou dvě, tyhle. Tak, jak to tady teda vyřešíme teď? Já jsem nenarůjel do pytle, to musel být až tady někde, dejme tomu, jo. Tak. No bych nejradši teda. No když vlastně bylo to jedno, tyjo. No co mám zase tam. Hrozně. Cajk. Já bych spíš dával takový to jídlo, no prostě tak. Pokračoval tady v tom. Cajk. Tady někde bylo, tady to. Pripyat nějaká. Asi by to bylo ještě v jedné vysřínce a ty. S ním si již tak někdy vyhraju, už tady mluví po nocích, co dělat. Jo, počkej dole, vlastně já se ruka koukám, že tam je jenom 10. A tady, počkej, tam to mělo být plný, ne? No, kam zmizely dvě? Říkaj, že jsem vyhodil dvě. To je plný, já jsem dvě vyhodil, nebo co? Jsem to neprodal, já jsem dvě vyhodil, já jsem játro asi. Jsem neskontroloval, no nic. To je tohle, jo. No, maso. No, dobře, bolí mě to, ale ještě jednu prostě, tak, že se budou hodit. Když to chci hodit na krámě, objednal jsem to, doufám, jo. Musíme investovat tak, dobrý. Takže, tuto, čekaj, tak dáme. To jsou spíš jakoby salámy, že jo, a tedy. Unceovajta, počkej, to máme, ten losos je spíš, tak. No i když to je ryba, ale kolik tam toho masa ještě. Tak, to dáme teda, to je co jiného, že jo. To je to samý, ne, to je to samý. Počkej, jsem tady měl, jsem z toho úplně tupej. Počkej, jsem 53, no je to samý. Já jsem chtěl, jsem měl ještě jednu, myslím, že mám tu jinou šunku v ruce, nebo to bylo to samý. Je to tak, ty už se to nevyznám v těch škrice tohle. Jak dvě, já jsem vydal dvě. Aha, jsem nechtěl, jsem si trošku nevšiml, nic se to tady měl tím nechat. Zase někdy bude hodit, když narodí se, tak to už potřebuje. Dobře. Dobře, bobře. Tak, co ještě dále nemáme uhnízděnýho. Let's to. Je, má to. Aha, dobře. Jivo, kivě. Bych dal asi to tak k tomu jídlu tady, to má taky podobou, no tak ale to musíme teda. Vlastně tím teda dáme sven. Nedám, protože to je zase ty vole, ta debilní krabice, co nepoložím. Ty vole, to mi ho vyndej. Co je těch 7. No, tak debilní bug tohle opravdu. No, tak to ti to nechá tady, když se to vyprázdní. No. Co je tohle? Jo, to je to samý. To jsem si tady odložil. Pripyat už tam máme. Prdele, taky. Počkej, ještě něco tady by mělo být, ne? Tohle. A tohle, to vypadá.
To už jsem tam nes tohle přece ne, nebo ne. Čichy. Jadná cena. Z toho trošku jelen teď. Nebo jehočka se otevře, jak se to tady asi ten spíš. Koukám teď, že se tady válí, takže tohle sem. Jako vidíš šalamí. Šalamí. Ještě, že... Ale nevím, dáme ještě. Já jsem neschoval celou koufu, že tam nikdo vlastně nedonese, protože to nemám ještě nikde ve skladu, tak. Dobrý. Tady je pak jaký nějaké místo. Ještě jiné, to je maso. Vlastně to bude co jde. Tak, co je tohle? Jo, tady nějaký, tam, jo, jsou ty stehínka. Tínka, ty dáme masu nebo k salámu. No, radši sem, ale myslím, ještě něco nebude vedlejší, nějaký maso. Zatím to dáme sem. Tohle. Ježiš, zase, tam ještě nemám lazaně, tohle jsou lazaně, a co bylo tam to teda, nepoznám. Tak to dáme sem teda. Zavec. Tak. Tohle tam máme. To je opravdu těch, ty vole, nevyznám v těch produktech. Je hodně přece jenom trošku. Tohle je Pripjať, to je taky nám někam. Pripjaťa. Všechno teda z toho kladňáku, co to už tam máme. Aspoň teda podle obrázku si myslím. Tohle je stejínka, ty už se najdou, že? Plná věc, jo, jdou. Už vypadá nějaký ogrilovaný ty velky. Rovnou. Jo, tady rovnou. Lasagne. Lasagne. Ještě nebo... Jo, jsou tam. Plná vitrína. Takže tohle máme navíc. Všechno, tomu tady musíme potom najít místo. Tohle máme. Čky, na to nějak hodně. Čky, co by nabal. Pět. Co mi nějak nezdá. Tohle je tady. Tohle je stehnu. Tohle je Pripjať. Další. Měl být teda podobou všechno navíc, ale tohle. Nějaký divný, no nic. Nic, počkej, ne. Tady je Pripjať. Co tohle? Já jsem něco jího, počkej, já to mám vůbec nějak divně. Ale jedno, objednaný cajk. Tak ještě jsme tam měli další produkty v šelfu. I jsme skončili pepr, sandwich chleba máme, cukr máme, blíč, jo tady. Drogerka, jo. Další bělidlo, dobře. Tady další čistič nějaký. Další tablety, ať už máme jo, tablet. To nestačí jeden druh. Jo, další nějaký pucovadlo. Co to je? Něco nějaký nárobí. Nějaký jar? Je, je to papír. Tak, sakra, kolik je to je papíru dva. A jako to je balení, tak to jsou ještě čtyři takhle. Tak. No, tak teď teda. Čekaj, já jsem vlastně rozšířil, já to můžu tady protáhnout zrovna čirou náhodou. Tu drogérku teda tím pádem. A tady tomu bych ty opravdu už nejradši našel jiný místo. Ale obávám se. Na počkej, furniče potřebujeme, třeba dva tyhle, teda. Teď tam můžeme protáhnout. Teď to tam napcháme. Ježišmarja, co je z toho tohle? Stýrmady tady. Jo, a světlo ještě musím dodat. Jirko, to dneska neotevřu. Jirko, to... co je třeba tohle? Jirko, je to druhá tohle. Jo. Jo. Krásná práce. Jo. Mrý. Tohle, no. Vidíme, jestli budeme potřebovat nebo ne, to tady doplnit. Jo, okáčky. Jo, to je furt, tyhle, tam je to masér. Kot, se potřebuji bojit. Cajk. Takže jdeme tvojí toho, co je tohle.
nějaký portugalský bylo čistič, tak to máme rovnou tady fleka na to hnedka. Hejtka zrovna. Co dál? Hej, to papír, bidet. Bidet, to je jenom bidet. Tak já nevím. Že tam to je spousta, tak třeba dáme to vyprázdný, dobře, tak se dále, je to papír. Tenhle zelenoučkej, voňavoučkej. Tak. Tuk, čekaj, ideálně. Tak já bych zrušil už teda tyhle dva. Máme tady něco jiného. Náru to sem, náru. Místo máme. Tak, co je vle? Něco valího. Kytistí zase. No, ty vole. My ho indej. Nějakou krabici, to má takovouhle krabici, jo, nějakou prázdnou, kde jo, jsem mohl nechat. Nedole zrovna, je to nějaký čistič, to je ten caponát na nádobí, tak ten bych dal sem. Tu krabici využijem. A to se nepobralo všechno. Ještě než to vlastně, no, co můžeme sadit rovnou, teda 6.06. Ale to jsem chtěl zrušit. No, to sem nedoplňuji to zatím. Ale kam, čekaj, tady mám vlastně místa spousta. Jako na pečení, no asi to dáme sem zatím teda takový věci. Na pečení. Tak. Jo, ale už to, no samozřejmě to už někdo stíh doplnit, ty vole. Se strašně rychlí lidi, jo, nebláznete. Tak. Dobrý. To je práce. Sem. OK, jo, to je dřina předělat ten krámek, čekaj, dáme. Někdo třeba tohle, tohle pryč. No. A vem to sem. Počkej, mají kafe další potom, no tak ty vole. Vlastně. No, to myslím, to jsem ještě myslím neobjednal. Ne, počkej, do krabici, já jsem idiot. Jo, počkej, tak nejde ještě bude jeden den. Tady. Jo. Vyznáme sem. Ne, ty vole, prdele, co jsi tam strkal? Já jsem se tam strkal dole. A už jsem sundal do cedulku. Cajk, takže. Máme vyřešeno. Očekaj, s tím jdu. OK, co je, máte doplněno všechno už mezi tím, jste šikovný kluci. Kluci, co to je tady nějaký napucovač, jsem chtěl tady, jsem viděl pěkný místečko na něj zrovna. Co to je Kilemol? Kilemol, jako zabíjí moly. Jo, to je nějaký další čistič. No bych chtěl, tak budí, dáme to. Ježiš, jo. Čtěj do tabletí. Tabletí, tenhle tam už tě narvem. Jo, je tady. Tak, to je výběr drogerky taky. Co dál? Tohle čistidlo, nebo co to je tady. Je lidlo další. A je z Portugalska. Pro už pak musíme na drogérku tady najít to místo tady další kros. Tak tady jsou prvý a tržbách další je to papír, už nevím kde je. Tak jsme na tom zajít papírem tady bídně, ojže, tady se seká pěkně je pecka. To je koneční. Tohle už tam asi dáru, si myslím, necháme nechat tady. Ještě něco z toho tam nemáme, z papíru už tam taky nevyjde. Tady je papír. Tady je papír, už fakt. Jo, tohle, to mám tady jaký někde položení vlastně. A
No jsem, no, bylo. Jo, jsem taky nevědět celý ani. Doufám, že už nic teda. Či už jsem bez místa tam momentálně. Tohle... Čeký. Musím ho dát sem zrovna rovnou. Kdo se tady neválí, tak... Už tam teda narvem. Narvem sem. Tohle z toho... Jo, kolik jsem toho objednal, musel se vejde jenom jedno. Tak. Tam pak narvem a tohle. Sem, tak tady ty byly nám došly, koukám skoro. Jo, takže asi můžeme otvírat, ne? Myslím. Jo, všechno, ne, nemůžeme, nemáme na cení, no. Vlastně. Mám všechno, že jo, co jsem snad, jo. Co jsem si pořídil nového. Máme mezi zákazníky, vičky. Tohle z toho se přesunula cena. Nic, drogerka, takže co tady máme? Už máme. Kromě 16, 20, něco, cleaner, čistič, 7,75, tady ten pucovač, 9,35, všechno máme, nemáme, je to papír, jak stojí tenhle, 15,85, jo, je ten nějaký lepší, jo, 176, nevím, jestli jich prodal nějaký. Tady 7,02. Dobrý, nic, nepřibylo, a tady přibylo, máme všechno? Nemáme. 5,67. 5,10. Jsme rovnali, nic nepřibylo, mlíko se přesunulo, jo, tady to jídlo. Ještě nemáme. 15, 7D, 12, 18, tak 10, 7D, dobrý, to je všechno, všechno snad, počkej, jsem někde měl to, mám to tu nějaká, jo tady vlastně, no to můžeme tady nechat, no, nějaký místečku tu máme zase na potom někdy. Tak, ano, otevřít teda. Úplně, pojďte, vítám vás tady s novýma produktama. Budete spokojení, zase. Tak, jsem tě pojďte tady, jak to vypadá potom jejich doplňování. Jestli něco extra tady zrovna chybí. Tohle nevím, jestli máme. Sundeček tam narvem. Asi všechno. Jo, tady ty čipsy vůbec nemám, ty jo. Kaž. Mám už tady docela dost teď. Čekat, ty čipsy byly někde tady. Ještě si, čekaj, souček jsem viděl. Čipsy jsem viděl, oboje. Jo, vodku jsem tam jednou dopadil, tu červe, jedna chybět. A ještě něco jsem říkal, tak narychlo. Jo, tady ty lokty. Slyším cinkání, nějaký lidi, kde jsou, halo. Jo, už nakupujou. Jo, ano, teď tady musím zase trošku tomu všemu najít místo. Bandory, na čipsy. Nejvyšší čipsárna. Vá, ty vole. Už takovou ten sklad bude malej tady. Uděl se, ale už se to většit bohužel, no. Musím se tam nějak napěchovat. Slyším cinkání, rychlejš tam ty poklady na děrou. Rychlejš přibavit prachy, kolik mám? 7,5, to je gros. A pěkně jsem s tím zahýbal. S mými úsporami. A všechno jsou to investice do budoucna, že? Tady nějaká mouka, tady je takovýhle drobnosti, to můžu spíš najít, no takže já jdu vlastně chvíli hrát. Ta paní, ale no, bělidlo, no ještě si zase staré, tak se vám líbí. No, všechno jinak máme. A to, že jo, kolik jsme říkali, 20 000, že potřebujeme tam na ten rozšíření
Tam ten růžek aspoň, jo, ještě. Je, budíš, no. Cajk. Trošku je zaky, co to máte za boty, pane. Zajímavá barvička. Počkej, neměl ten týpek, co vešel, ty samý úplně, neměl. Úplně stejný týpek, mimochodem, koukám. Ty stejně oblečený, počkej, vyfali tam tudy, jo, aha. Že jde takhle tudy, kde máte od paní jde tudy. No, už tam ty chodí tam tudy, nevím. Nevím, jdeme hrát. Takže jdem vydělávat nějaké ty lidové. No, pivko nám zdražilo, soudek, no paráda, tak na tom vyděláme. Tak, 27, no dobře, tak to máme za 27 padá, jak nežeru. Tak, jak vidíte, mám teda přes 30 tisíc zase. Jako jste vyrál, chlapáci tady doplňujou. Jo, je to peklo, už ani pomalu to nestíhají, no, skládek snažím furt dokupovat, někdy to občas přeženu trošku z něčím, jak vidíte. Takový tady se taky neuspořádaný trošku. Ale což, tak, já jenom objednám, co jsem si tady předem naklikal. Tak, zaplatíme účty a budeme zvětšit zase krámeček, ať ho máme, ne, tady ne, prtic. Ať 20 tisíc teda, že jo, jo. Tak, to by mělo být teda tamhle, jo. Jo. Je, tyhle, tady ten bodokaš, nejde se to nemusím ho jít sem. Jo, že se jeli krabice. Tak, super, no, takže... Arpita, nevím, co to bylo. Mlíko, jasně, kam jedno mlíko. Jde, tak. Tak, no a já ještě jsem chtěl zároveň rozšířit jestli sortiment, jo. Můžeme dodat ty a trošku... Tak chci mít takhle všechno ty, jako vedle sebe a to chci mít třeba pěkně. O tom, že jich dát třeba lednička jako i před to a to mám moc blízkou to, ano, bych chtěl možku dozadějiš. Nebo tak, nějak to pěknější rozložit, ale to asi až potom při dalším zvětšování, že teď už ty ledničky takhle. Zase pak se pořád rozmyslet. Takhle, tak, ok. Takže tak, kolik já místo, když tak něco se jí našlo, tečka, co tam bylo teda na otevření toho dalšího licence 56, jo, jsem na 53, jsem to teda z toho vyhrál. Kafe, sugar, soda, tak je pití, ty, a pít, dobře, můžem, tak, ok, a jsme bez peněz. Čekaj, jaký kafe tam bylo, to určitě tady. Že to je všechno do toho, jo. To mi do vitríny, aha, to soda, tak to jo, potom, tady. A zámky 4. 6, to sugar dali. Až cukr, to se mi sad zdá. Tak. Aha, k tomu se někde vyhradit nějaký ty vitínko na pití, koukám taky. Myslím, že alkoholický. 3 a je to. Ne. A, dobře, 3, tak. K. No, paráda, jsme bez peněz. No, 5 litříků, jaký? Je, no, teď nevím, ale. Co z toho? Má, ty fáte, jak si ukýzat, jožiš. Vybrali tady papíry všechny. Co je tohle? Jo, to nějaký biocukr, už to vidím. Biocukr, jo, no tak ten, ty vole, už se mi dostanu prostě. při nejlepší vůli. To myslíme. Přemýšlím, že... Přemýšlím, chtěl to aspoň ty fakt po dvou, jak to rychle mizí. Ty týpci, to je to mlíko tady, takové vyslovně mi tak jako nesedí. Možná, kdyby jsme tak vysloli. Tyšky. My jsme ho přesunuli, ano, počkat. Myslíme teda tu, na to pití. Musím možná udělat tam místo kečupu a tak. No, to má všechno stěhovat. Ty kečupy teda. Tak v tom případě dá třeba sem. Kaž, dobře, vymyslíme to. Následovně. Tohle celý čaprem, dáme to momentálně sem. Tak. A tam pořídí zase další regálek, nový. Tak. To musím stěhovat, že kdo ty vole ručně. Možná na dva roky dojde možná za chvíli.
Tak. Já, tohle. Jo. Počkej, co to mám vlastně? To mám, jo, to mám lednici vlastně navíc. A počkej, zase časem. Čuču si. Tak. Takový picí koutek, dejme tomu. No, mlíko, ty vole. Se tomu zároveň teda i mlíko zrovna. Můžu bych to mlíko aspoň zatím přesunul sem. Když nic jinýho. Taká ten chlebík, to je k snídaní, to je prostě snídaný koutek tady. Mléko a chlebík. A na na na, tu opraž se mi se na to radši sundám zatím, na ročkej dubla. Pojď to se někdo přinést nějaký mlíko. Zakopu do ryci. Tak. Dobrý. Takže tak a tak. Tím pádem se nám tady uvolnilo místo na co? Jo, na ten cukr jsem chtěl. Ten sugar, ale bych chtěl opravdu, čekám tak aspoň tu sůl, dáme třeba sem nahoru. Do toho pepře, ať se, čekaj, sůl, ale nějakou máme, něco málo. Frkáme sem. Někdo tam cpe pepř, vidím, vedle mě. A to sbíráme. Tak. Tak. Odložím, odložím. Šup, šup. Na, haha, pozdě chlapče, nesi sůl, já tě viděl. Já jsem vyvodný zpátky. Aha, mě předběh. Tak, cajk. Dobře, ten cukr máme tady. Bio sugar. Koukám, že půlku mám takhle a půlku mám takhle nahoru, ty já jsem to měl nějak sjednotit, tak aspoň ten cukr jich dál vedle sebe, asi pravděpodobně, než pod sebe, stejný druhy. Tak, tak to máme usazený, kafe, jo, to by nebylo někde, to bylo ideální tady někde, no, to jsem přesně před chvíli říkal, no, tak to máme nad sebe, hol tohle a kafe vedle toho. Taky jsem to mohl předtím dělat rovnou, že... Kaž. Buchtičky, to je zase tak jako vysnívený koutek, že? Ke kávě, buchtičku, jasný. Ještě na to náplní výbornou. Tak, krása, odložím si to. Ne, tak tohle ne, už na to hmátnul jeden z těch bambulů, tak to už nejde odložit. No, co děláš, mi se mi něco donese. Kaž, to vezmeme. A ty tři uděláme teda. Kávový dejlo, teda máme momentálně volný flek, když tak. Když ty... jo, šukřík ještě jeden. Počkej, no teď to mám zase... Semka to tam vedle sebe, že jo, no dobře. Jo, takhle. Teď to mám stejně, teď to mám zase pod... no. No to jedno, asi koukám. Bez tak to mám půl na půl všude. Tak. Uf, co má tady další, je to papírek. Tady to privela. Prstíky je. Jo, tady přijde, já se vždycky podívám, že potřebuji něco objednat, on to zrovna, oni to mají zrovna u sebe, v pazouře. To doplňuje, pak to se přijde, jsou se sem najednou nevejde. Cajk, tak jedem. Pitivo. Aha, moment. Tak tečky. Tam to je podivné. Bude. Že to mají blbě. Jo, fridge, no počkej, kam jsem koukal? Shelf. Ty mám shelf? Jo. No shelf, no a proč to teda? Počkej. To mi teda asi chybičku nějakou koukám. No tak ale... No, fridge. Počkej. Jsem to tam měl? Nebo to kafe? Počkej, to bylo pod... No, až teprve teď se to tam nějak... No tak to jsem, ty vole... No, tak mám tady navíc tu, no, tak ty vole, to bylo vyndej. To bylo vyndej, no, to bych chtěl se prostě někam tady, ty vedle těch nápojů, že jo, v tom případě. Ech, v tom případě odstěhujem... Sejry. Někam do ryci, ty vole. A víte, co se říká, že to mají obchodníci občas měnit to rozložení zboží, aby lidi
nechodili stále těma stejnýma uličkama, ale aby je to donutilo trošku bloumat po tom krámě a kupovat to, co nechtějí. A gold vytáhnem tohle, já viděl, že na to dojde. Tak jako kaš, a sem tady dáme nápoje. A jo, tak ale všichni jste to viděli, že to tam předtím bylo pod tím. Normálně v regálu, že to má být. To je cicu, nebo jak seš, cicu. Bože. Máme tady všichni za papír. Ježíš, ceny zapomínám úplně. Bandory, těch tu máme málo. Tak co je tohle? Tady pulp, nějaký pulp fiction. Nám, čekaj. Asi vole, kdo už tady. Sakra, tady. Tady lumpárna. Kolem mě převíst. Tak, no. Další, co je tohle? Čicu tu už tam máme. No, ale horší to bude možná tady ve skladu už pomalu. Můžu se pořídit tyhle nějaký regálek do prostřed ještě asi, tyhle. Tak vypadá Pulp, tam máme. Pulp Fiction. Co je tohle? Pulp, další, jejvale. Co je tohle? Já jsem tamhle, ty. Tohle. A konečně něco se koulej Jima, nebo co to je, jo? Co to je za černotu? Dobrý. Tak, tady máme ještě sugar, no tak ten už tady nevím. A jak to tady vymyslíme? Pripjať. Trošku v tom, ale počkej, to na tom trošku chaos už v těch jídlech teď, ty jo. Že mám nějaký objednaný navíc pro změnu zase. Že nějak plete, co je, jo, narvalo. Narvalo, máme tady. Čekaj, je to nějaký silný, střední a to růžový je nejmíň silný. Nejjemnější, tak. To tak. Ups. Ještě to máme. Jo, další cukr, že to je všechno vlastně už teoreticky. Měl mít objednáno. Kuřinec. Z těch novot mám na mysli. Jo, další kola. Čí, čo to je. A tam všechno vystavený kafe, no ty jo. Kafe mám tady jedno, tady mám druhý, no ty jo. Vždycky, jak jsem jí u sebe, tak ty jo, nevím, no. Teď už nevím. Budu si opravdu nějak vymyslet. Tak, Tropico nějaký, Tropico bych si zahrál. Uj, tady. Uj, to je barvička. Jo. Ale jo. Tak, a jestli ty tady mám ještě jedno týpka si pořídit naplňování, protože... Jako nic nedochází, ale je to furt takový prázdný. Jak to já mám rád asi slený, tak... se mi to moc nezdá. Tak, musím kavice, kuře. Kuře, co můžeme otevřít, ne? Tohle. To jsou ty prsty. Tak, myslím, že nějak všechno máme asi. Nic by dojít nemělo teoreticky. Takže klidně můžeme otevřít mezi tím. Ne, nemůžeme, ne, to naceněný vlastně. Očkej, co přibylo tady ty nápoje. No 65. 2,73. 2,85. Pěkně. Ze stupně do cenu jsem dotrefil se dobře na hru se. 3,26. No zase jo. Tak, co dál ještě přibylo? Čekaj, co to bylo ještě dvě věci. No už nevím, čekaj. To bylo co tady do toho, do regálu někde, tady někde jsem dával mlíko. Šugřík. 6,33. Jo, ještě na věc, co to bylo, Hrgot? Co jsem to ještě kde dával? Tak Jirka určitě ne, kečup jsem sem přestěhoval. Jo, to je neuvěřitelná skleróza. Pití.
Tam to ještě jedna věc. Ty vole, už vlastně nevím, mám protoče. Nebo nějaký, něco suchýho, nebo jako... suchýho, jestli tady v regálu, protože to... S tím jsem začal, pak jsem zmátl. Počkej, kafe, už vím. Kafe. Juj. 13.35. Až tohle je za 10 a tohle je za 12. No, budíš. OK, takže můžeme otevřít už opravdu. No, teď se máte se otáčet. Musíme začít trošku vydělávat zase. Vypadá furt, když tam nic není, ale je. Jelej, to pivkar got. Tak to vypadá tady, jo. Takže je otevřený něco, dáme dvě, no. A ty za ten hegiš tady. Tak pojďte lidi, vítám vás tady opět. Jo, máte to tu, jo. Opravdu, máte čas se flákat, já jsem viděl třeba, že tady není kafe. Tady chybí kafe, dvě, tři. Jako, co to je? Tady chybí včeličky, tři. Co to je, chlapci, ty vole, všechno tady je. Včeličky, tady máme kafe, všechno tady je. Takový to je šlo, ježišmarja. Si budete bez výplaty. Tak je to odflákne do práci. To se mi líbí. Tak co je, Hergo, jsou nějaký zákazníci. Tady už to tady cvrkotá všechno. Jo, taky jsem pořídil vlastně ochrem světla, teda dvě aspoň, nebo tři, teda vlastně jsem přidal tady. Už jsem se pokoušel to srovnat, no. U plus minus je to v lajdě. Tohle teda jsem, na to jsem moc neto. Ještě ale zatím ještě, a to vlastně bych měl, protože se nám to tady otevřelo, takže ještě jedno světlo klidně si pořídíme. Ať to máme komplet, zase tohle. Tohle věc. Tak, a nejhorší, že až pak půjčím nějaká kasaře, tak zase budu muset tyhle markovat. Tyhle. Takže nežiju si pořídit kasu a ty občas si za ní sednout, ale teď moje tady asi sami tam nikam jen tak nevejde. Očkej, jsem to chtěl, tady hiring. Třebuju 1700 pade, jo, ty krosu. To bude ještě dlouhý, než si budu spořídit až v kasaře, až někde tady a někde... někde... v všech místech třeba. O, skoro. O, asi jo. To lidičky, parádní krámeček, ne, ty, až si spavuje tady byl, ty vole. Dva regálky původně, takhle maličký tady, ty vole. Že se nám to tady parádně rozrostlo, nejde náš kšeftíček, tadámo, ty vole. Mám to ladí ty bodky, ty vole, všichni má takový podpadky, ty vole. Jestli vy ženský na tom nezlámete haxny. Cvrkotá. Jo, tak cajknu a do příště. Když to se budu zvětšit, to chci trošku úplně kompletně nějak přebudovat, jak. Čiže jo, nemůžu to konečně táhnout tam. Legálně, nebo jak tady bude. Kdo ví, navíc, jestli se to neotevře tam na tu stranu spíš. To vůbec nevím. Tady to bylo jako se mi líbí, to jako všechno v jedné lajně, furt ty ledničky, nějak to trošku rozčlenit by to chtělo. Ups. A tím se ještě zamyslíme. A tím asi na času, že jo. Další sekce bude stát, já nevím, kolik už ty miliony. Miliony, ne, růst. Asi 4, 31, no, ty už to pak leze nahoru. Určitě, já zaplacený, jo. Licence čeká na 56. level, tam se dostanu na 12,5 tisíce, jo, ty krása. Ale tady jsou nějaký další pivka. Další sud, jo, další pak. Další vodka, whisky, víno, jej, to chci. Tam se chci dostat, zmrzlina, tam vypadá spíš na mrazák nějaký. Nioka. Ty jsou taky trošku tvář veselé na ty lidi. Takže já děkuji za sledování, doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať už to malá paní, ať nepřijete o další streamy, videa na mém kanále. Jo, co to za prcka, opravdu, ježišmarja, jste dvojka. Jo, a se opravdu blížíme, tyhle, mega už storu tady mému budoucímu. Další jsou, jak se zbavím tady toho bordelu. Jo, dneska opět. Další spoustu produktů a hlavně tam se o to rozšířil krásný krámeček. Tak, a jedem, už je to tady fakt jak někde u Alberta. Mějte se fajn, zdraví vás, Albi, ahoj.